This second is Lesson in Love, a gay short film about concussion by Moody Films. Like, the link to the video will be in the description below. Go and check them out. So let's into this second 3, 2, 1. Ahoj, čau. Hele, prosím tě, já jsem narazil na tvůj profil na internetu. Zdáš se mi sympatický, bylo to napsané, že učíš angličtinu. Jo, jasně. Jo, doučuju. No, já jsem tam žil pár let, takže umím dobře, no. Jako já můžu klidně i dnes. No, tak já bych právě potřeboval někoho takhle schání. No a měl by si čas třeba dneska? Jo, dobře. Dobře, tak se vidíme. Jo, čau. Ahoj. Tak ahoj. Ahoj, tak jsem přišel kvůli té angličtině. Jo, tak super, tak pojď dále, tak půjdeme nahoru. Jo, tak jo, díky. Jaká byla cesta na Šilsko? Jo, no a ty jsi říkal do telefonu, že jsi pracoval někde jako v zahraničí? No, já jsem tam bydlel jako 2 roky, protože chtěl jsem si jako zlepšit tu angličtinu a tak no. A ty to potřebuješ prečo? Já to potřebuji pro práci, protože oni mě prostě nepustí dál, dokud nebudu umět anglicky, no. Jo, dobře, tak to si tě rovnou vyzkouším na začátek, ať vidím, co umíš, tak zkusíme něco takového jako... No, jako popravdě toho moc neumím, jo, právě proto hledám jako učitele, víš. To nevadí, zkusíme něco jako... What is your favorite food? Těžký? To je těžké na mě, no. Tak zkusme něco takového, že jako how old are you? Víš, mě spíš jako napadlo... Please I go shower. Jako chceš si dát sprchu, jo? Jestli by ti to nevadilo. Ne, pohodě. Jo, já totiž jsem úplně z toho nějaký takový... Where the fuck is? Tak co angličtina čeká? Já tam budu. No. Tak, sprcha dobrá? Jo, úplně super, děkuju, nebo že to nevadí. Ne, pohodě. Dobře, tak můžeme začít s nějakýma slovíčkama třeba? Slovíčkama, jo? Jo. Jakýma? No anglickýma, ne? No tak to je jasný. No. Ty máš nějaký vybraný? Jo, pro tebe. Jo. Jsem si to připravil zatím, víš? Dobře, takže můžeme například objednávka, to bude asi v práci potřebovat, že jo? No, asi jo. Jo, tak. Objednávka víš, nevíš? Vůbec. Nevím. Order.
Order. Jo, Order. yes. Víš, jako, abych se ti přiznal popravdě, tak mě angličtina k tobě nedovedla prostě. Já jsem přišel úplně k něčemu jinému. Na angličtinu se. Jo? Jo, když jsem viděl ten tvůj profil. No a proč si myslíš, že učím angličtinu jenom kluky? Wow. There was Lesson in Love, a gay short film about conduction by Moody's Films. The link to the video will be in the description below. Go and check them out. Drop a like if you like. And comment below if you want to see more reactions like this one. And subscribe if you're new and click the bell so you can be notified below and when the post and go live in the month. Bye. Wow.